Město Strakonice od července podporuje program aktivní politiky zaměstnanosti. Jehož cílem je aktivizovat lidi, kteří dlouhodobě hledají práci. Na dohodu o provedení práce tak město bude zaměstnávat předem domluvené množství osob z evidence úřadu práce. Pracovní potenciál těchto občanů bude město využívat pro činnosti, které slouží veřejnému zájmu. Jde například o úklid veřejných prostranství či různé pomocné práce. Měsíčně by tímto způsobem mohlo pro město pracovat 16 lidí, každý týden jiná čtyřčlenná skupina. Náklady spojené s činností těchto pracovníků uhradí úřad práce formou dotace. V rámci tohoto projektu městský úřad do pracovního poměru přijme i jednoho člověka v režimu veřejně prospěšných prací. Ten bude program organizovat a v případě nízkého počtu pracovníků na dohodu o provedení práce bude sám vykonávat potřebné činnosti. Také plat tohoto zaměstnance bude hradit pracovní úřad.